opravdový příběh o pohádce Amanda The Adventure, jak to celé vzniklo a co zatím stojí. Asi nějaký týpek zatím stojí, ty vole, za tím rohem baráku. The True Story of Amanda The Adventure, Carter Animation, a jdem se na to podívat. Všechno to začalo poté, co moje teta zemřela, omg, a to asi nebylo ještě po Amandě. Ty krávo, přišla na půdu, takže ona vběhla na půdu, ty krávo, ale Amanda už se tam schovávala, ty vole, schovávala ve stínek, už se tam schovávala ve stínek a zapla starou televizi, kterou, no jako by kterou neměla elektřinu, takže neběžela celé týdny podobně. Jako asi elektřina tam neběžela, prostě ona tam má generátor a zahlédla starou VHS kazetu, kterou hodila do té televize a byla docela zvědavá, what's a go. To byla její první chyba, co udělala. Na té kazetě uviděla Amandu, která chtěla nakrét jablka. No, that's okay. We can get one at the store. Then we can all have fun with the knives. The show gave people the omg, kámo, z té show každému naskakovala husí kůže. Jako husa a kůže. Ale mě se to taky, kámo, naskakovala husí kůže. Protože to bylo docela děsivý pro tu holčičku. Omg, vůli, ty vole, má dobrý afro, ty vole, bílý na hlavě. Vůle byl klasický posraný vůči Amandy a jo, že by měli radši sehnat dospělého člověka, který by jim s tím pomohl, ale pak se zničil jí z televize, pokazila? Oh my god. Ale dobrý, má aspoň přetačič. Oh my god, tady to pokračuje v té řeznický. Zřejmě to bylo interaktivní, ale hlavně, kámo, to je strašně zvláštní, ty vole, si vemte, že teďka byste tady měli něco zadat. Napište do komentářů, jak se dneska máte. Dobře? Jo, já jsem vám taky dobře. Že to není úplně v pořádku, odpověděla, ale sakra, ona s ní začala komunikovat, začala s ním mluvit face to face. Human. Nice, to jí pomovelo, ale začala se glitchovat, Amanda. Něco se pokazilo, jo, brácho, to je přesně ono, já když už tam napsal něco, co se jakoby nespojovala s tím, co ona chtěla, tak mi to přepsala automaticky na úplně jiný slovo, který chtěla, abych tam napsal. Oh my god, ona dělá jehněčí maso, ale vůli, ty vole, ten to asi žrát nebude. Sorry, ale předvolím právě odkrouhli jeho bratra. A nebo možná sestru, nevím. Ale vůli, ty vole, začal šílet. Yes, bylo s ní něco vážně špatně a oh my god, Amanda kouká za oknem. Sakra, nejhorší je to, že já tu Amandu ani ještě nedohrál. Dej like a já natočím kompletní video z toho, jak tu Amandu dohraju. Oh, připortla se tam druhá videokazeta. Jo, ta páska ukázala jiné místo a zase to je strašně moc friendly, protože musí poslat svýmu kamarádovi poster. Tady už začala být docela nasraná. Bakery? Jo, ona jde se hrát koláčky. Jo. Ona nemohla už něco, co se její kamarádce líbí, ale jo. Dor je takový jakoby basic, co se jí líbit může, ale jí se to nelíbilo. Tušenky začíná být už nasraná, to kámo, vidět na jim obličej. Amando, uklidni se. Omega, něco slyšela. Nice, Amanda už je happy a je v zoo. Chce vidět ovečky. Oh my god, však má jednu ovečku vedle sebe. A co když nechci dělat to, co ona po mně chce? Dívka chtěla tady vyzkoušet, co se stane, když ji bude odporovat. A oh my god, hele, vůli. Druhé vůli. Jo, cítí se divně, asi má sračku. Ne, on opadl. Kámo, on odpadl.
jak ho tam skopla, jak Mičudu. Are you paying attention to me? There's nothing there. Stop doing that. Já chci osvobodit Vůliho, ale oh my god, Amandu tu začíná víc a víc ještě rozlovovat. Nice, je tady malá kitty. Will you help the kitty? Já bych jí jako by rád pomohl. That's not very nice. But if you say so, don't worry. Ta kočička se najednou zvolně spávala pryč a kámo, který vůbec Vůli je Vůli? Pak Amanda zmizela a byl jsem tady jen já a Vůli. A ta ovečka, yes. Já ti pomůžu Vůli, ale nevím, kde je Amanda. Oh my god, Vůli se rozbil koleno. Vůli, ty vole, asi zakoplo tu prolejzačku a rozbil si ovčí koleno. Hospital. Tak bereme Vůliho do nemocnice. Yes, to je ono. Vezmeme ho na sál a rozvrtáme mu tu nohu. Já bych si nenechal asi spravovat, ona mu dala pásku, no to je dobrý, ale já bych si asi nenechal spravovat koleno od Amandy. Ne, jsou na pikniku spolu, ale jak může být další epizoda, když mu právě rozvrtala nohu, ty vole, a naporcovala ho někam do jehněčího. Nevím, možná měla vyzkoušet, kámo, ona začala se glitchovat a našla lišku v křoví mrtvou. This was seriously messed up. How do you think he died? Before I could even choose. Nevím, asi si jde bobule, který ji otrávili. Kam za nějaká velká past? Větší než to křoví ještě. Chudák Vůli, ty vole, posraný z té Amandy a ona tam furt drží a drží a drží. To je dobrý moment, Amando. Když všechno sněje, všechno umře. Včetně tebe. To byla její poslední kapka, asi na ní spadla kapka potu od Amandy, která je za oknem, ale... No, bylo to příliš skutečné. Amanda jí zatáhla asi tu pásku zpátky dovnitř. Teď uvnitř hníjí. To je divný, že hníje uvnitř, ale... Nice, fixla to. Nejdřív jsi říkal, ale Amanda byla za oknem. Ne, ona otevřela už dveře. A jestli se jí povede zdrhnout Amandě, anebo ne. Ale já bych řekl, že asi ne, protože Amanda ty vole s ostrými zuby jde asi rozkousat vlasy. Jsem rád, že po ní dropla tu panenku. Má nějaká vysátá ta Amanda. Má nějaký... Kámo, ona vypadá fakt jak skeleton. No way, ona po ní jde vážně hodí televizi. Jestli teda uzvedu tu televizi. Totální, ne, ona chtěla rozbít jenom kazetu. A tím pádem... To je dobrý náhodou, to bych mohl vyzkoušet ale v té hře. Že bych rozbil kazetu a Amanda by byla pryč. Já teda spíš doufám, že vezme tu televizi a rozbije jí v hlavu, ale asi jako se nic takového nestalo. Oh my god. Dobrý, televize stejně dále funguje a Amanda se vrátí.